Takže nás vítám u dalšího videa kanálu Stay Steak. Já jsem Tata Murlok a dneska tady mám speciálního hosta, který tady moc nechce asi bejt. Uf, when animals just like you. Každopádně, dneska jsem si pro vás připravil takový letnější video. Dneska bych to prostě pořádně rozbil, chápete? Tohoto video bude smutný dost i pro mě. A já se prostě nedokážu představit, že jsem o ten Instagram přišla, protože já jsem ho fakt měla ráda. Cí? A furt se s tím neumím smířit a udělám pro to všechno, abych dostala zpátky, ale bohužel teď z Londýna nemůžu dělat nic, jako jsem ještě ztratila simku a telefon. Tak toto je silná cihla. This is the first human contact. Jsme šťastní, že je prostě tady. Že to je náš Ježíš Kristus. Pozdrav. Karty, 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 karty. Ok, o něj už je postaráno. Wow! Trap! Čistý trap u vašich obrazovek je Adam Hussein a já vám můžu úspěšně oznámit, že přišlo období v mojí kariéře, kdy už můžu vykrádat jiné YouTube kanály. Jak často se setkáváte s depresí, že třeba právě teď je váš prime time. A lepší už to nebude. Já docela často. Každopádně, jak jsem slíbil, dneska si probereme Radovana Krejčíře a další ďáblíky. Takže mám tady otevřenou Wikipedia site o Radovanu Krejčíři, který je tady psaný jako český podnikatel a zločinec. A my jdeme zjistit, co všechno ještě umí. Girl, já vím, že chceš ten dyk. Radovan Krejčíř, narozen 4. listopadu 1968 v Českém Těšíně, v Československu, je český podnikatel odsouzený za trestnou činnost, známý svým útěkem policii. Od roku 2015 si v Jihoafrické republice odpikává 35letý trest odnětí svobody za různé trestné činy. Jak moc velký zvíře to je? Tak z toho, co tady píšou, tak se můžete dočíst, že to je vlastně inženýr, že mu je 49 let a že má bydliště psané v Ostravě, ve Viktorii, v Černošicích a v Johannesburgu. Tak vilu v Černošicích možná znáte. Každopádně má za sebou gymnázium v Českém Těšíně a potom fakultu ekonomickou právě v té Ostravě. Jak nabyl všech těch prachů? Velký majetek získal údajně na počátku 90. let, kdy s dalšími lidmi založil společnost Corrado. Shromáždil tisíce kuponových knížek a úspěšně je investoval. Hodně z těch gangstrů, který si dneska projedem, tak to měli podobně. Jako nemůžete říct, že jako neuspěl. Nešel na to čistou cestou, ale to je ten důvod, proč po něm pak šli, že jo. Česká média ji v roce 2005 označovala za miliardáře. Byl považován za jednoho z nejbohatších Čechů. Nejbohatší Čech momentálně není Babiš, protože to není Čech. Nejbohatší Čech momentálně je Petr Kellner. Tady je teda ten Babiš je tady taky psaný, protože je to jakože seznam nejbohatších lidí v České republice. Ale Kellner má podle všeho 235 miliard korun. Zdroj bohatství je PPF Group. O Kellnerovi se toho moc jakože neví, ale z toho, co vím já, tak měl něco společného s Libercem. Tady teda píšu, že je z České Lípy. Co se dělo Radovanovi dál? Hledala jej policie ČR jako podezřelého z přípravy vraždy celníka a podvodu. Finanční policie jej zároveň stíhá pro další podvod. Nedovolené ozbrojování, podílnictví a zkrácení daně. Poplatku a podobné povinné platby. S těma daněma je vždycky průser, jako takhle dostali Al Caponeho. I kdybyste byli nějaký sériový vrah a zabili jste třeba 60 lidí, tak vás stejně dostanou přes ty daně. Velký shoutout k tomuto, to se mi moc líbí, ale víte, co je lepší? Chudoba a zlatý zuby. Lepší je Stay Steak merch, takže shoutout všem, co si koupili. To slovíčko, který jsem hledal, se jmenuje Berňák. Jeho trestná činnost je spojována mimo jiné se společností Čepro. Čepro vzniklo na základě privatizačního projektu, stále zajišťuje přepravu, skladování a prodej ropných produktů. Takže je pořád na trhu. Také je podezřelý z únosu podnikatele Jakuba Konečného, se kterým měl dříve okrást ministerstvo vnitra ČR o více než 60 milionů korun. Za chvilku zjistíte, že 60 milionů korun je pro člověka, kterýmu se v rukách pohybuje tolik peněz, jako Radovanovi. Proč říkám Radovan, se známe nebo tak něco? On mě nechá odstranit po tomhle videu, mám z toho trošku stracha. Panu Krejčíři proběhlo prostě v dlaních tolik peněz, že 60 milionů korun je drobnůstka. To je takový kapesný. Kapitola útěk. Tak tady to začne být peprnější, jo. Teď se připravte na něco, co je fakt jako z nějakého akčního filmu. Dne 18. června 2005 během policejní dobovní prohlídky v luxusní černošické vile, kterou alespoň formálně vlastní jeho manželka, uprchl přes přítomnost přibližně 10 policistů a od té doby se skrýval. Tak tady vás začne napadat, jestli těch 10 policistů ho přehlídlo, nebo jestli měl nějaký super tajný východ, nebo jestli je prostě podmáznul. Ale tohle to dělá hodně podnikatelů, že si napíšou tu vilu na svoji manželku. Tím pádem jí to potom nemůžou sebrat.
Jeho útěk donutil k rezignaci tehdejšího policejního prezidenta Jiřího Koláře. Na začátku září 2005 jej vypátral Interpol na Seychelách s manželkou Kateřinou a 12-letým synem Denisem. Téměř rok po jeho útěku z vily označila policie jako hlavní organizátorku útěku jeho manželku. Stíhání bylo zastaveno s odůvodněním, že se jedná o osobu blízkou. Na konci roku 2005 vydal autobiografickou knihu Radovan Krejčíř, ve které se vyjadřuje ke svým kauzám. Tak já jsem se tak jako nejdřív říkal, jako jestli je to napsal prostě on a pak to jsem třeba poslal poštou nebo tak. Ale tady pak píšou, že se po několika měsících anonymity přihlásil k tomu autorství ostravský spisovatel Filip Sklenář. Pak je ještě knížka Radovan Krejčíř Odhalení a její autor je neznámý. To zní jako fakt lahodnej sequel. To je něco jako prostě Den zúčtování nebo tak. Tak prostě Radovan Krejčíř Odhalení. Škrit. Pak začíná jeho kauzička v jeho Africké republice. Asi už teďko mám jako, že dojde, že tam nejel dělat záminami na EE, ale že i tam se prostě rozhodnul rozjet nějakou vlastní síť takovýho toho černýho biznesu. A teď si jako nemyslím jako, že... Teď si vysvětlíme hlavní Radovanův problém, který když tady teďko takhle expouznu, tak mě pravděpodobně bude chtít odstranit. Prostě chtěl moc. A když pulapnul do té jeho Africké republiky, tak si prostě myslel, že tam může vládnout. A jemu to vycházelo. Jako všechno se dá časem naučit, když máte prachy, že jo. Mluví prachy za vás. Dne 21. dubna 2007 byl v 18.00 zadržen jeho africkou policií na mezinárodním letišti OR Tamba v Johannesburgu. Když přicestoval údajně na falešný pas se jménem Egbert Jules Savy z Madagaskaru. Je otázka, jestli uměl madagaskarsky. Na akci se podílely bezpečnostní složky z více než 5 zemí, včetně přispění české civilní rozvědky. Tak v té Jihoafrické republice jsou hodně přísné zákony. Jsem si jistý, že tam jako daňový úniky se trestají ještě víc. Čekám, že přijde nějaký strážník a prostě mě potrestá. Každopádně nějak tehdy teda Česká republika zahájila jednání s úřady JAR o jeho vydání. Ministerstvo spravedlnosti tehdy předpokládalo, že k vydání dojde v řádu týdnu až měsíců. No! Protože Krejčíř podal žádost o azyl, která sice byla zamítnuta, ale o Krejčířově odvolání proti zamítnutí dosud rozhodnuto nebylo. Zároveň podle informací z roku 2013 Krejčíř do JAR přicestoval legálně. Jaký je teda jakoby problém? Problém je v tom, že u nás mu chtěli dát 15 let a tam mu chtěli dát 35, což pro něj může být doživotí, že jo? Plus, jak znáte třeba Miloše Zemana, tak by se zrovna tak mohlo stát, že by se tady odpikal třeba 5 let a pak by dostal amnestii. V roce 2011 mu úřady zkonfiskovaly luxusní sportovní automobily, Lamborghini a Ferrari. Hodnota Krejčířova majetku v jeho Africké republice se odhaduje na 13 milionů randů, přibližně 25,5 milionů korun. Tak to je docela dobrý, jako já nevím, když jedete třeba na cestu nebo na dovolenou, tak si sebou vezmete nějaký small shit, víte co, máte tam prostě taštičku, do které můžete dát litr v tekutinách. Takový ty letadlový balení, prostě fakt jako miniaturky. No on tam prostě měl Ferrárko, Lamborghini. V květnu 2012 vrchní soud v Praze potvrdil v nepřítomnosti jeho souhrný 8letý trest vězení. V listopadu téhož roku jej městský soud v Praze shledal vinným za daňový únik v jihlavské společnosti M5 ve výši 500 000 000 korun. To je dost. Někdo daňově uniká třeba ve 100 tisících, on tady má prostě 500 000 000. Uložil mu vedle povinnosti zaplatit pokutu ve výši 3 000 000 korun souhrný 11letý trest vězení, který již také zahrnuje jeho předchozí 8letý trest. Můžeme někdo vysvětlit, proč je daňový únik 500 000 000 a za to je trest 3 000 000 korun. Nechtějí, aby jim ty prachy vrátil, aby jim dal víc třeba, nebo tak, protože jako 3 mega to je, jak říkám, pro ně je to fakt jako taková ta mince, kterou mrsknete na žebráka. Teď si přečteme takovou krátkou pohádku o tom, jak Radovan Krejčíř přijel do Jihoafrické republiky a ovládnul to tam. Jak se tam stal takovým tím El Chefem. 0 to 100 real quick, víte co. Po příjezdu do JAR, nepleťte si to s kapelou, Krejčíř poměrně rychle navázal kontakty na tamní podsvětí. Je spojován s nejméně 10 vraždami svých spolupracovníků a nepřátel. Zavražděni byli například německý obchodník s automobily, Uwe Gembala, majitel striptýzových barů Lolly Jackson, on se jmenuje jako majitel striptýzového baru, prostě Lolly Jackson, údajný šéf tamního podsvětí Cyril Bika, či libanonský podnikatel Bassam Issa, zvaný Černý Sam. Protože je bílej. Se tady fakt koleduju o to, aby se mě našli. Tak sorry, tohle je všechno jenom pro zábavu. V roce 2013 média obviňovala z toho, že se pokouší ovládnout kriminální scénu v Kapském městě. V červenci 2013 těsně unikl pokusu o vraždu.
Bylo na něj vypáleno několik kulek z dálkově ovládaného zbraňového mechanismu, ukrytého v prázdném Volkswagenu Polo, naproti přes parkoviště. Může mi někdo vysvětlit, jak může žít prostě takovej strašný GTA lifestyle? Zároveň na něj prostě může vystřelit Volkswagen Polo. Na něj prostě fakt střílel ten mechanismus. Jeho se snažilo zabít to auto prostě. Já opět vidím to, ten Volkswagen Polo, jak se na mě kouká třeba napříč parkovištěm prostě. Každopádně vrah se však netrefil a auto bylo posléze odpáleno pomocí dálkově ovládané nálože. Takže oni měli zajištěný, jak smazat důkazy, prostě to celé ještě odbouchle, aby to nestačilo. Podle listu Sunday World si Krejčíř vybudoval blízké vztahy s tamní vlivnou figurou, Markem Lifmanem. Podle jiného deníku se Krejčíř zná se synem jeho afrického prezidenta, Jacoba Zumy, Duduzanem. Sdílejí prý spolu vášeň pro rychlé motorky. Motorku. Co furky? Tak jak tohleto GTAčko pokračuje? V listopadu 2013 došlo k výbuchu nastražené nálože v Krejčířově obchodě v Bedford View, při kterém zahynuli dva jeho spolupracovníci. Je zajímavý, že nikdy nezahynul on, že prostě se tomu fakt vyhejbal. Podle jeho afrických médií došlo v okolí Radovana Krejčíře v letech 2009 až 2013 celkem ke 12 vraždám. Dne 15. listopadu 2013 nařídil jeho africký finanční úřad kvůli podezření z daňového úniku zablokování Krejčířova movitého i nemovitého majetku. V ten moment už bylo asi trošku složitější zdrhnout. O týden později Krejčíře zadržela jeho africká policie kvůli pokusu o vraždu a únosu. Takže on potom, co ho prostě zas najde finančák, tak se stejně prostě pokusí někoho uníst a zabít. Já nevím, třeba se chtěl prostě zapsat do dějin jako gangster, víte co? Jenom byl moc v trepu. 24. srpna 2015 došlo k oznámení rozsudku, soud VAR uznal Radovana Krejčíře vinným z pokusu o vraždu, únosu a držení drog. To je docela blbý, že jenom z pokusu, když jakože 12 lidí v jeho okruhu umřelo jen tak, jako podle mě měl zdrhnout. Protože pak přišla razie. Při razii 27. září 2015 bylo v několika celách nalezeno několik kusů zakázaných předmětů. Jedna z prohlížených cel byla i celá Radovana Krejčíře. Mezi nalezenými předměty byla i pistole, munice, nůž, předmět, který by mohl být taserem, pepřový sprej, šroubovák, 10 mobilních telefonů, USB flashdisk, diář obsahující jména svědků a vyšetřovatelů v případu Radovana Krejčíře a náčrtek detailní mapy vězeňské budovy. Bolin, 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 déně. Hele, jsou lidi, který mají třeba jako totálně nechutný záchod na cele. Tam nemají třeba zásuvky a takhle, že jo. Co jsem třeba jako slyšel, že Breivik má jako dobrou celu. S PlayStationem jí měl nebo něco takovýho. Top 5 věcí, co chcete mít ve vězeňské cele. Jeho útěk byl plánován na dobu příštího soudního slyšení. V říjnu 2015. Jak si Radovan ten útěk zabezpečil? Bylo oznámeno, že pro bezproblémový útěk Radovana Krejčíře musím zdůraznit to bezproblémový, protože to je, kdyby šel na výlet. To není takový to jako, že útěk z věznice Shawshank a tak, že se musíte plazit těma sračkama v těch trubkách a takhle. Ne. Bylo připraveno 246 milionů randů, což je přibližně 18 milionů amerických dolarů, takže 434 milionů korun. Součástí přípravy bylo předání úplatků ve výši 1,5 milionu randů třem vězeňským strážcům. Ti měli umožnit bezpečný útěk Radovana Krejčíře. Zdroje z blízkého vyšetřování oznámili, že tito strážci již byli identifikováni a jejich uvěznění bude bezprostředně následovat. Krejčíř byl přesunut na podzemní samotku poté, co bylo zjištěno, že pro útěk z vězení byl připraven vrtulník, který měl Krejčíři umožnit hladký odlet na letiště. Část peněz byla určena pro zaplacení lidí, včetně uplacených policistů, a část peněz byla určena na zaplacení letadla, které by umožnilo Krejčířovi opustit zemi. Tam je zemi s malým zo, já si nemyslím, že se jako snažil utíct třeba do vesmíru nebo tak, ale jako to by bylo taky jako dope. Protože jsem měl napsaný všechny, co se týká jeho případu, to zní jako kdyby se prostě chtěl pomstit. Tam prostě nemohlo nic selhat a stejně to selhal. Neměl prostě šetřit s těma penězma, když už se jednou to pokoušel. 17. března 2018 rozhodl jeho africký soud o vydání Krejčíře do České republiky. Takže to má vlastně asi jako happy end pro něj. Ježišmarja, to je nějaká novinka ze včerejška. Krejčíř ve vězení ovládl pašerácké cesty. Krejčíř propašoval do vězeňské cely mobil, novinářům přes něj poskytl rozhovor. A nemá tam matraci, která by byla Dormeo Memoir, takže se mu leží fakt nepohodlně, on tam nemá tam tu svoji matračku, prostě takovou tu, na který si fakt jako lehnete a úplně ta pěna úplně... Má tam takovou matračku zavšivenou. Skřípá, šváby v ní lezou, pružiny z toho vystrkávají. Z vězení dal interview. Na mobilu, který neměl mít. Za prvý nevím, kde bere, jestli je nějak jako traduje za cigára. Zabohu. František Mrázek. Už příště!
šli po nás, ale myslím, že ztratili stopu a upadám do komatu v dalším holotopu. Vlastně už nevím ani za který tým kopu, zalejvám se jako kytka v tom nejlevnějším non-stopu. Šli po nás, ale myslím, že ztratili kurz, že už jsem musel se...